Městská knihovna v Lysé nad Labem vás zve na výstavu fotografií s názvem Polsko Řešov. Jedná se o výstavu fotografií ze studijního pobytu knihovnic v polském Řešově v rámci projektu Erasmus. V knihovně se na vás těší od 1.7. až do 31.8. My se s vámi těšíme na viděnou u dalšího videa z Lysé nad Labem.